Začíná táborová stavba a my nakládáme veškerý materiál. Tady jsou prkna, ne, to jsou podlážky, ale taky byste to dal použít. Jaký prkna potřebujeme, nebo ty podlážky? Určitě. Tak prkna nebo podlážky? Honza. Jako prkna jsou? Jako chceš, lavičky nebo regály? Prkna! Prkna! Už jsme vyložili na našem letošním tábořišti. Zatím to spíš vypadá jak parkoviště a sklad materiálu. Chtěl jsem už pracovat, ale ostatní mě nenechali. Že prej chtějí jíst, jsou divní. Hangár už nám stojí, začalo nám trošku pršet a tady Karbous už opravuje stožár. Uprostřed stožáru je totiž provaz. A nechcem stožár kácet, tak se ho snaží Karbous dostat dolů, ho kácet chce. Zatím máme postaveno tady umývárna, ta za chvíli bude, Sahara, TP zvaný prcek, TP zvaný 5metrák, další 5metrák, za dalším 5metrákem 5,5 metrák a vzadu 6metrák. Kromě jednoho jsou všechny už vypnutý. A na druhé straně tábořiště máme takhle stany, ale ještě kousek dál za stanama jsou záchodky, ale bohužel nejsou vidět. Kobík s hormonem tady stavějí díru na stožár, tady máme stany, marotka a podobně. Míša, jak se jmenuje ta místnost, co tam v ní seš právě? Bordela číslo 1. Alta. Jo, takže uváděcí sál. Přijímací místnost. Přijímací místnost, ano, tady to je jídelna, navazující na kuchyň a to už jsme zase na začátku. Prosím tě. Každoroční táborová zábava. Házení nejhodnějšího dítěte do stožárové džuzny. Poštění hormona. Tak můžeme dát. Fidánkovi se taky moc líbí. Škoda, že má hormon už jeden dobrý šrám na obličeji ze včera a dneska mají přijet jeho rodiče, tak snad nám ho neodvezou. Musíme ho oklepat trošku. Uhranutí pejska. To se očistilo motor. Co to bylo? Si ho volízla. Nebo já jsem ho volízla. Teda Monci. Fidánku. No právě, to možná bude muset vydat, tak to tady zastav. Právě jsem prošvihla zvedání stožáru. Je to hodně. Zatím je dost nakřivo. Můžete ještě? Musí tak metr nahoře. Chlapy makají. To už bude dobrý teď. Stabilizujte. Já myslím, že tady dobrý. Já jdu odsaď. Tam? Tam? Dobrý. Je. Koukám, kam padá stožár a nekoukám, kde točím. Tak to už je rovněž, jo. A tam nahoře se bude třepotat vlajka. Akorát máme málo kamenů, tak snad nespadne. Obelix odjel na dovolenou, takže hold práci musí odmakat naši chlapi. Tahají kameny na kamna. Menhery. Vypadají, že jsou docela hotovsoni. Jo, tady to dobře ujelo. To je dobrý. Obelixové se snaží sundat menhir z podnůžky. Docela to šlo. Docela to byla rychlovka. Tak tam bude mít Popolední boro.
Všichni horečnatě pracují ještě na výrobě nejrůznějších udělátek, dodělávají se stolečky. To je karbous stoleček. Karbous A. za karbousem. A podobně. Čau. Tahle hráz je naše malé koupaliště. Fido vám mám ukázal, jak se to používá. Už jde na to. Takže tak nějak to funguje. Prostě lázně malé. Tady je náš soukromý vodovod. A tady ta ohromná jáma. Tak to bude během dneška sklípek. Snad. Hej, bráško, netoč! Konečně se nám podařilo zapojit do práce děti. Kluci tady vyndávají starý stožár, holky nesou šrouby. Holky, co nesete? Šrouby. Na co? Nevím, na nějakou hubu. Přírubu, ne hubu. Tak a tady staví 3D pucle styček.